No asi vole. Goši. No to je zvuk Goši. Kolik agenetí... Ty vole. A čurák ten steak. Mám na 55 úplně stejně, Libore. Jde prdele. Jo. Ne, To se děvka. vydám. Ty vole 55 jste hovada. No, ty vole. Čtvrté. Ti tady přerazíme ještě onu. Čtvrtá, vole. To je svině. Vyhů, tak to si vyberem. Počkej, teď si vyberu své územíčko. No, vole, mi to dá počním. Kolik druhů pavouků je bíložravých? Hovno, 15. Ty vole, 20 pavouků, to ne. Já nevím, kolik. Ty vole, skoro se to ty vole, skoro správně ovši, vole, to není možný. Jardo, No. ty máš ten crossfire? To Crossfire? Jasně, vole, ono tam bylo hodinu ještě. Hrajete CF, jo. Hovno, kam je? CS, no CF, no. No, fakt jo. Já to taky. Klidně. My s tebou budeme Počkej, já se- natáčet. Ve které? noci byl včera A nevím, přesně. Dělej. Jasný, vole, já si to myslím, že to je ono. Já. Ty vole, já jsem byl nejblíž, jo. Co to bylo? Lido, No co, já na 106 je to rebelský. Jak to vymyslel, ještě. Daruj ti. To by To rebelský, no. jo, tak tady to by nepsal ani debil, vole. No já jo. Je to rebelský, no. Ty vole, to je pičovina. Kolik procent alkoholu obse... já nevím, kolik může mít. 150, vole. Yes. Druhý Android do prdele, vole. Víš, to je moje. Kej, vole, začne dobývání, vole. Jo, to sejmeme Andryho. Takhle. Vypadá naše taktika. Já. Ne, že mě vybiješ, takhle. Vybiješ, já tě nevybiju. Tak jo, jdeme na to dobývání. A začíná news. Jděte do prdele. Jak se jmenuje neter zpívačky Heleny Vondráčkové, já nevím, ty vole Šárka. Blanka, vole. Hovno! Lucie! Hovno upije! Já jsem Blanka. Vole, to sáho. To jděte do prdele, vole. Dělej, to bude zbydoně. Král. Ve kterém... Ještě 51 minut. Já nevím. Já si Kurva, zůstku já jsem měl Ty dát. vole, to jsem věděl, ty vole. Jebat karna. Taky lehký otázka, ne? A do prdele Andrej. Andrej, jde na tebe, Jochu. On půjde na mě. Jo. To je hajzl. Ne, pojede na věž, Jochu. Jak se jmenuje Andrej, to... Já si prdele. Super. On to Přijde ví. ti době, ne, vole, pojď. To je zmrt. Trampu. Jdi do prdele. Já nevím, ze Španělska. Ale jako nevím, jako. Straný Ty fotbal. vole. Ty spola. Španělská. Ty krávo, z Portugalska. Já jsem to říkal, ne? Držu, ty jsi říkal ze Španělska, Já vole. jsem říkal z Portugalska nebo ze Španělska. Ještě Boris, ty nebylo. vlastně Já, teď už seru na to. psal epigramy, Karel Hynek Mácha. Komenský, hoši. Erben. Ha, Kurva, to Borovský, říkal. ne, Jsem to ty říkal. vole. Ty jsi říkal mácha, vole, no co? To říkal. Ty kundo. Co to za pičovinu? Ne Mars, vole. Jardo, funguje ten hyper. Ve Co je Francii. to za pičovinu tu Crossfire? To je dobrý nárok Crossfire. Jo. To je úplně luxus. Jo, Jardo, ty vole, Martine. Já nevím. Chci mám vědět. Jaký jsi vzal jazyk? Anglicky, Ne. český, vole. Jsem.
Si to nainstaluje všechno, ty vole. Libor dává malý čísla, co to je. Jméno není. Ty vole. Já ti nevím. Martin Friťák. To je Vaška, vole. To je Vašek. Tak Ty to vole, bylo 56 taky. minut ještě. Ty Martine, krávo. hraješ Counter Strike? Ne, na Jo. kilometru, ježiši, ty krávo. Tady jsem měl správně určitě, že jsme o tom učili, ochu. Jo. My taky dneska. My dneska. Muzerantiče. Vy nevěříme. No, on jde zase na mě, Pérus, určitě. Pérus. No víš, Vole, hajs. Andrius. A ty taky hrál. No, vole, on nejde na můj základnu. Ale je to sráč. Jo, nejdu na základnu, no. Nejde. Pochází automobilová značka. Alfa Romeo. Jestli to bude blbě, dostaneš facku. Z Monaka, ne, to je Ferrari, jasně. Itálie, ne? Já nevím. Z Itálie, kurva! Už vám to říkám. Ani jeden, vole. Tvé jebatka. Ne, Je batkanu. jsi smrt, ty vole. Jak zní? Maňana. Děla Maria. Hodě. Dělá mancha, ty krávo, já jsem čurák. No, to si. Ale ty máš to říkat, vole. Já jsem tak chtěla zkusit, jestli by se těma nazvala monastrákovna. Ty krávo. Romulus a Go, man, ty Remus vole. a Romulus! A neříkej to nikomu. Ale vyvádám tady ty Ty jste debile. blbci, ty vole, ty jste Romulus. blbci, ty krávo. Ty Taky krávo, Remus, to vím ty jako vole, vleze jediný. na záda. Ty vole, co to je za hry, vole, bubáci, vole. Jak hry hrozný. Já si tady to uzemí, vole, a co to uzemí chci, Sráčo. vole. Uvidíš. Které z úplných nikdy není rakovinou. Já Ano. nevím. Karnic Epelis. Leukemie. Ty vole, herpes, já zapomněl herpes. Leukemie. Tak ne. Já jsem to věděl. Já chtěl dát taky herpes, ale já taky. No, já jsem je... A jaký zájem si Martine, ty si chtěl dát nějaký hypes, V čem? který Kat opravil 27 Ty vole, o tom jsme se učili, to prdele. Říky Babouer. Ne, Gabouer ne. Ty kráho. Ano, to, Jan Midlář, A to ne, jsme se Václav učili, Midlář, jo, Čekej. to jsme se učili. Hej, Peťo, to jsem se zaregistrovat. No a tam máš takový CDky, já tě ho pak pošlu, já nevím kam jsem ho dal. Ty vole. Ty krávo, To- já to nevím. tak dělá. No, ten. Ticho. David, Ty vole. Nedobere. To ne, to ne, to ne. To je hajzlo. Ty vole, to je poslední. Ještě na to, ty si Se s mu... váma loučí